Náš zemědělský podnik hospodaří v podstatě v oblasti centrální Hané v nadmořské výšce asi 210 metrů. Hospodaříme z větší části na nivních náplavových půdách kolem řeky Moravy a menší části na degradované černozemí, kde je matečnou horninou vátá spráš. V současné době obhospodařujeme 1200 hektarů zemědělské půdy, která se rovná zároveň je půdou ornou. Dříve jsme měli živočišnou výrobu, v současné době provozujeme pouze rostlinnou výrobu a taky bioplynovou stanici. Porostu kukuřice, který byl sety v jednom termínu, aplikovali Algasol v určitých předepsaných dávkách, a to tak, že jednu variantu jsme nechali vynechanou jako kontrolu, čili bez aplikace Algasolu. Další dvě varianty, jedna varianta byla jedna aplikace Algasolu, druhá varianta dvě aplikace Algasolu. V konečném výsledku a po zpracování až po výnosu, po zjištění výnosu silážní hmoty jsme došli k závěru, že navýšení výnosu aplikací Algasolu bylo mezi 14,5 až 18%, což podle našich propočtů v praxi ukázalo, že jedna investovaná koruna se zhodnotila na 27 až 34 korun, které vypadly z výroby.